to našel můj kamarád a nazývá se to Larix decidua komárek. Ona ta krutica, jak Diana, ještě víc krutice. Zde skvění také žil ještě spát. Jeffrey, Pinus Jeffrey, kohout nyní. Super rastění. Jeste Jeffreyka, kohout mini, no mě náda sdělat na Jeffrey, náda padvoj ponderozy, pinus ponderozy, tam rastuť chrašo. No, já už je v Čechy už jen 2 góry net ponderozy. Náda možno v Golandii přivěz rastění a potom já sdělaju. Každý chatí taky rastění, kto chatí net prílivok. A je to Octandra holata. Сколько лет? У него... Здесь я сделал прививку в 95 году, takže 27 годов. У него такие белые цветы, но он плоды, каштан не сделают, только цветы.